ahoj, zdravím vás. Moje jméno je Zdeněk Šimek a vítám vás u svého prvního videa. Dneska se zaměříme na 5 zásadních bodů, proč vlastně začít podnikat. Bod číslo 1 je svoboda. Většina lidí, se kterými mám možnost se bavit, si vynakládá svobodu jako něco, kdy nemusí nic dělat, ráno si v klidu vstane, dá si snídani, po snídani si v klidu udělá volníčko, napíše si 2-3 e-maily, pak si dá obídek, odpolední kafíčko, maximálně nějakou jednu schůzku, okolo 4-5 hodiny přijede domů, no a následně se koukne na nějaký pěkný film, případně nějaký seriál a myslí si, že tím, že podniká a jedná svobodně, že je svobodný, ale to s tím nemá nic společného. Svoboda je úzce spojená se zodpovědností, to znamená, většina lidí vnímá svobodu jako věc, kdy nemusí nic dělat. Ale svoboda přitom je vlastně způsob života, kdy jednám tak odpovědně, že vím prakticky, v kolik stávám, téměř vždy přesně. Znám svůj kompletně dopolední rozvrh, který mám naplánovaný a rozplánovaný. O tom se budeme bavit i v dalším videu. Zároveň mám jasný přehled nad tím, jak bude vypadat průběh celého toho mýho dne, co tím dnem chci dokázat a večer si ho taky patřičně dokážu zhodnotit. A tomu já říkám cesta ke svobodě a svobodné jednání, protože svoboda je úzce spojená se zodpovědností. To znamená, jednám zodpovědně a díky tomu vlastně prožívám svobodný život, protože já sám jsem člověk, který tím svým jednáním vlastně má svobodu v tom čase, protože si ji sám naplánoval. A samozřejmě hodně lidí má představu o svobodě finanční, o té si pak taky můžeme něco víc říct. Ale tohle je první klíčový bod a první klíčová věc, proč začít podnikat. Protože mají lidi kompletně, pokud to chápou, pod kontrolou svoji představu toho rozvrhu dne, týdne, chcete-li měsíce. A když přichází třeba něco jako dovolená, tak to nemá jako dovolenou, mají to jako cestu, u které jsou oni připraveni samozřejmě jak pracovat, tak si i užívat volného času s přáteli, s rodinou a tak dále. Druhý bod, ke kterému jsme se dostali, jsou vlastně peníze. A peníze myšleno v tom směru, kde lidi jdou podnikat proto, že zase velmi často si myslí, že přes noc zbohatnou. To znamená, kouknu se na hodinky, začnu podnikat a řeknu si tak, bylo by hezký 24 hodin, měsíc maximálně, nebo v některých případech rok a bude ze mě boháč. Budu jezdit v krásném autě, a budu obklopený krásnýma věcma, koupím si nádherný barák, budu jezdit neustále k moři, ale tak to prostě není. Pokud někdo za tímhletím míří, tak hodně často se dostane k situacím, kdy se obklopí lidmi, kteří to mají podobně, a i příležitostmi, které jsou na to zaměřený. A platí takový jednoduchý pravidlo. Pokud chcete do roka zbohatnout, tak prakticky chcete do roka zviset, což není žádná moje hláška. Je to hláška od jednoho významného člověka, historicky významného člověka. Ale co tím chci říct? Chci tím říct to, že pokud člověk chce jít do podnikání kvůli penězům, není to špatně a je to naprosto normální, protože v rámci Maslowovy pyramidy, která definuje určitý míry potřeb lidí, určitý patra potřeb lidí, tak je normální, že potřebuji zabezpečit nejdřív sám sebe, svoji rodinu, své základní životní potřeby a je to i jeden z hlavních důvodů, proč jdu podnikat. A říkám, je to naprosto v pořádku. Jde o způsob, jakým chci ty peníze dosáhnout podnikání. Pokud čekám, že vymyslím nějaký geniální nápad, ale proč ne? Ale určitě ani na jeho základě do druhého dne nezbohatnu. Jo, prakticky není to možný. Chtěl bych, aby lidi, kteří vlastně přemýšlí o podnikání a chtějí začít podnikat, aby si plně byli vědomí toho, že když rozjíždím podnikání, i kdyby bylo nízkonákladový, nemusel jsem do toho dávat žádný velký vstupní kapitál, tak aby vnímali podnikání jako cestu ke svobodě, jako cestu k penězům a k dalším věcem, ale rozhodně ne jako hlavní cíl. Protože pokud chci být úspěšný v podnikání a tudíž i vydělávat spoustu peněz, tak bych měl lidem donést tak kvalitní službu, která jim přidává tu přidanou hodnotu, abych tím pádem i za to si mohl zasloužit a vydělávat skvělý peníze. Třetím klíčovým bodem je za mě jistota. Proč jít podnikat? No kvůli jistotě.
A teďka asi většina z vás si řekne, kvůli jaký jistotě, pro boha. Teď přece, když jdu podnikat, tak druhý den nic nevydělávám. Máte pravdu, určitě to není hnedka ze začátku, ale dlouhodobě je to kvůli jistotě. Ze všech statistik, které já jsem měl možnost si zjistit, tak největší mírou nákladů veškerých firem, všech zaměstnavatelů, jsou právě jejich zaměstnanci nebo lidi. V některých případech to tvoří až 80% veškerých nákladů. A tudíž, když se té firmě nedaří, teďka nedávno samozřejmě jsme tady měli pandemii a další věci a určitě nějaké další věci do budoucna přijdou nepříjemné, tak zkuste se zamyslet, co udělá majitel, s jakým člověkem se spíš rozloučí, nebo spíš co udělá majitel, kde bude on brát ty první peníze, když se firmě nebude dařit, tak jakým způsobem on vydělá ty peníze, aby mohl přežít. No první co, tak se musí zbavit lidí, protože je to ta největší položka v každém účetnictví. To znamená, moc velkou jistotu tam nevidím, rozhodně ne v zaměstnání, ale velkou jistotu vidím v podnikání, protože pokud já začnu podnikat, začnu pracovat sám na sobě a věřím sám sobě, že si zvládnu vydělat peníze, tak vlastně já můžu kompletně ovlivnit, kolik peněz budu vydělávat. To znamená, ráno vstanu a řeknu si, tyjo, ale tenhle ten měsíc bych si chtěl vydělat něco navíc, protože bych chtěl si něco koupit do podnikání. A já nevím, nějaký oblek pro někoho, to může být nějaký nástroj, případně nějaký stroj pro to, abych podnikat mohl. Tak v té chvíli ten podnikatel to ovlivnit může. Stačí jenom zajistit větší množství klientů. Nicméně i tak si ještě povíme o tom, jak se třeba větší množství klientů zařizuje, což rozhodně bude v dalších videích. A pokud by třeba někdo z vás nechtěl čekat na ty další videa, je možný si se mnou objednat kratičkou 30-minutovou konzultaci, kde vlastně v té konzultaci probereme možnosti a start nebo případně postup vašeho podnikání. Můžeme se i dotknout toho, v jaké oblasti samozřejmě podnikám já. Dalším čtvrtým nepříliš známým bodem, nebo spíš bodem, o kterém lidi moc na začátku při rozjezdu podnikání nepřemýšlí, je možnost si vybrat, možnost volby takzvaně. A co ti myslím? Možnost volby znamená, že pokud podnikatel přemýšlí o tom, že například svoje podnikání zvětší výrobnu, případně, že nevyrábí výrobky, ale podniká ve službách, podobně jako já, tak vlastně, že vezme si k sobě nový lidi. A možnost volby je v tom vybrat si, s kým vlastně budu chtít spolupracovat. Nemusím jít do kanceláře, nemusím se každý den koukat na ty někdy otrávený ksichty těch spolupracovníků, protože mě někdo řekl, že si mám musím dělat. Já si vlastní lidi můžu vybrat. Zároveň si můžu vybrat prostředí, ve kterém budu pracovat. Já osobně třeba nemám příliš v lásce kanceláře. Přiznám se, 4 stěny, počítač, nic moc mi to neříká. Mám rád kavárny, mám rád krásný venkovní prostředí, třeba jako je tady tohleto. Mám rád spoustu míst, které jsou pro mě takový jako vzdušný, hezký, ale nemám rád prostě ty zavřený prostory. A mám možnost volby si vybrat. Samozřejmě každá volba přináší i určitý specifika, co se pak v těch prostorech děje. Takže když já mám nějakou zkusku třeba v kavárně a jsou tam další lidi, někdy jsou to komické situace, ale to k tomu prostě patří. A já věřím, že ty správní lidi velmi těžko potkám za dveřma kanceláře, spíše potkám někde, kde se samotní lidi prostě pohybují. Další možnost volby je, právě už jsme se o ní bavili, i možnost volby v oblasti toho, kolik vlastně vydělám peněz. Čas, který si můžu vybrat, že strávím vlastně tím svým podnikáním. Protože zase mnoho lidí si myslí, že v podnikání stačí prostě udělat pár věcí a jak jsem už na začátku říkal, do druhého dne zbohatnu, ale tak tomu prostě není. Ale můžu si vybrat čas, kdy podnikat budu. Například, mám rodinu? Super. Tak pokud vím, že potřebuju ráno vyprovodit prostě svý děti do školy, do školky, tak to udělám a pak můžu celý den podnikat a odpoledne zase se můžu prostě s rodinou nějakou dobu bejt. A pak, až vlastně všichni půjdou spát, já můžu pokračovat dál. To samé platí i u mladého člověka. Pokud dneska jsem na vysoké škole a vlastně přemýšlím o rozjezdu nějakého podnikání, tak ta největší chyba by podle mě byla, kdyby takovýhle člověk udělal tu možnost, měl tu možnost volby, ale tu volbu udělal, že začne podnikat až po té škole. Právě naopak, bylo by chytrý podnikat při té škole, protože na té škole je spoustu zajímavých možností, kontaktů, vzdělání samozřejmě taky. Ale u školy student má velký
finanční možnosti, protože nemá náklady, žije u rodičů, a zároveň má velký časový možnosti, protože chodí do školy, může si vybrat, kam půjde, může si vybrat, kam nepůjde, může u toho v klidu rozjet podnikání. A až skončí vlastně to jeho studentský léta a bude mít třeba po vysoké škole, nebo bude mít jenom, já nevím, část vysoké školy, tak on už může mít nastartovaný svoje podnikání. Tím pádem během pár let na té vysoké škole nabere obrovský náskok před všema těma, kteří to plánovali až po té škole. Další třeba volba, kterou bych na vašem místě nedělal, je nechal se jako první zaměstnat s myšlenkou, že půjdete pak podnikat. Protože zase ze všech možných statistik, které jsem měl možnost si dočíst, naposledy jsem četl jednu statistiku, která byla v úzkém spojení s Harvardem, a tak tam bylo krásně napsané, že 96% lidí, který po škole nastoupí do zaměstnání, se už nikdy nevrátí do jiného systému vydělávání peněz. A za mě je to obrovská škoda, protože mladý člověk nemá co ztratit. A bylo by spíš chytrý nejdřív začít podnikat, získat tam ty obrovské zkušenosti, dovednosti, znalosti a otrkat se takzvaně, protože podnikání je něco jako pracovní vojna. A potom tenhle ten člověk bude mít kdykoliv možnost se vrátit do zaměstnání, ale úplně jako úplně jiný člověk. A samozřejmě si ho i tak budou potom ty zaměstnavatelé vážit. A poslední, pátý, neméně důležitý bod je vlastní realizace. To znamená, můžu v podnikání vymýšlet věci, aplikovat je rovnou, můžu realizovat svý nápady, svý myšlenky, a například převzatý know-how. To znamená, zjistím si, jak někdo jiný v oblasti, ve který podnikám, podniká někde jinde. Využiju toho know-how pro sebe a na základě toho ho aplikuju do svého podnikání a vylepším ho a vlastně tím, jaký já jsem, svýma vlastníma myšlenkama, svýma vlastníma názorama, svýma vlastníma přesvědčeníma. A pokud vydržím, tak z toho budu mít velmi dobrý výsledky. Seberealizace je naprosto klíčová a vlastně dá se říct, že i zásadní vůbec pro fungování samotného podnikání. Protože pokud budu podnikat jenom tak, že se budu s někým srovnávat, nebo budu podnikat a nebudu do toho dávat právě sám sebe a budu furt koukat na to, jak to dělá on a budu to dělat podle něho, jak to dělá tenhle a budu to dělat podle něho, tak prakticky nemám šanci v podnikání dlouhodobě uspět tak, abych přinesl přidanou hodnotu lidem a tu přidanou hodnotu oni nenašli prakticky někde jinde. To znamená, člověk si podnikáním vytváří svoji vlastní značku a realizuje svý vlastní myšlenky. Tak to bylo 5 zásadních důvodů, proč vlastně začít podnikat. A doufám, že si dáte svoje pro a proti, oproti tomu, co máte třeba dneska, oproti tomu, o čem přemýšlíte do budoucna. A každopádně věřím, že se vám to video dnešní líbilo, že vám přineslo nějaký užitek a nějaký nový informace. Pokud ano, dejte dole like, budu rád i za jakýkoliv komentář, nebo můžete odebírat tenhle ten kanál, protože budu další videa natáčet. Tak jo, to je opravdu všechno. Mějte se krásně.